budoucí český král? Jsi naše jediná naděje. Ne! Ve spletě intrik. Buď se mi pokoří, nebo vezmu meč. A čelící nástrahám lásky. Budu ti dobrou ženou. Historické drama ze Zlatého fondu československých televizních filmů. Jsi jeden z mála, kterým je dovoleno vše. Královské usínání. V pátek v 18:00 na CS Filmu.